Dobrý den, já se jmenuji Hana Prokšová a jsem z Ústavu českého jazyka a teorie komunikace Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. A teď bych vám ráda v krátké přednášce něco řekla o rozšiřování slovní zásoby, konkrétně o přejímání. Slovní zásoba se rozšiřuje v jazyce neustále, je to zcela přirozený jev. Přijímáme nebo vytváříme nová slova v tom jazyce podle toho, jak se vytváří ve světě nějaké nové skutečnosti, které potřebujeme pojmenovat, nebo třeba nějaké nové činnosti, které dřív se neprováděly a teď pro ně potřebujeme mít nějaké slovo. Slovní zásoba se nejčastěji rozšiřuje těmito způsoby. Odvozováním, skládáním, zkracováním, takzvanou univerbizací. Za chvíli řeknu, co to je a jaký nějaký příklad. A hlavně přejímáním, které bude dneska naše hlavní téma. Dám si nějaký příklad toho odvozování. To by byly případy, kdy máme nějaké slovo a pomocí slovotvorné přípony nebo kmenotvorné přípony a k tomu nějaké koncovky vytváříme slovo nové, které s tím slovem původním významově úzce souvisí. Například počítač, připojeme příponu ový a máme přídavné jméno počítačový. Čokoláda, připojeme ovat a máme čokoládovat. To znamená, když jíte opravdu hodně čokolády, tak se můžete zčokoládovat třeba. Máme YouTube nebo YouTube v češtině, podle toho, jak to vyslovujeme, z toho je YouTuber, to i v tom původním jazyce v angličtině. A my v češtině můžeme přechýlit, vytvořit ženskou podobu YouTuberka, nebo můžeme použít sloveso YouTubeovat. Také můžeme skládat slova, tam většinou třeba i to odvozování k tomu připojujeme. Máme například slovo elektrokoloběžka, nebo v současnosti slovo rouškománie, které je tvořené z českého rouška a cizího mánie. Příklad zkracování slov, to znamená, že z delšího slova děláme nějaké kratší, může být třeba z limonády limča. Nebo všichni znáte, že ze základní školy se vytvoří takzvaná iniciálová zkratka z š. Pak máme spoustu zkratek, které se používají hlavně v psané komunikaci a hodně z nich pochází z angličtiny. Je to třeba ASAP, nebo psáno ASAP, as soon as possible, anebo LOL, IMHO, anebo potom zkratka, která tam využívá i číslici 5, zpět, nebo opět, podobně. Ta univerbizace, kterou jsem zmiňovala, to je případ, kdy z více slovné jednotky tvoříme jednotku jednoslovnou. Takže původně jsou to dvě slova, která něco znamenají a my je spojíme do slova jednoho. Jsou to případy jako z hudební výchovy vytvoříme slovo hudebka. Z panelového domu, panelový dům, vytvoříme slovo panelák. A tady vidíte, že odvozování, které jsme zmiňovali hned jako první případ vytváření nových slov v češtině, se uplatňuje i tady. Připojujeme u paneláku příponu ák, u hudebky příponu ka a u té limči příponu ča. Nás ale bude zajímat hlavně přejímání. Jakožto ten takový nejkontroverznější typ v češtině. Proč vlastně přejímáme? Proč nevytváříme všechna slova původem česká? Proč nepřekládáme? Důvodů je víc, ale jednoduše. Většinou k nám nějaký termín přichází už v té oblasti, ve které se vyskytuje. To znamená třeba technika, nebo věda, nebo třeba nějaké vaření, počítačové hry a tak dále. A když si vezmeme ten příklad počítačových her, tam se uplatňuje velmi často angličtina, ty hry jsou velmi často původně v angličtině a my je tak taky dostáváme do českého prostředí. A s nimi se potom dostává do toho českého prostředí i ten anglický termín pro nějakou skutečnost, pro nějakou činnost v té počítačové hře. Většinou se to začne používat právě v tom původním jazyce a když se to používá hodně, tak ta vysoká frekvence vede k tomu, že potom se ten cizí termín tady ustálí a my už u něj zůstaneme.
zůstaneme u něj v té původní podobě, a nebo si to slovo nějakým způsobem adaptujeme. Někdy taky by překlad do češtiny byl velmi divný. Třeba zkuste si nějakým způsobem přeložit, opravdu tak, aby to bylo české a třeba jednoslovné, slovo leasing ve smyslu, že si berete auto na leasing. Našli byste nějaký jednoduchý překlad? Asi ne, bylo by to více slov, tak proto ten leasing je ekonomický a my u něj zůstáváme. A z jakých jazyků přejímáme? Všichni asi budeme vědět, že dneska je to hlavně angličtina. Ale ne jenom, máme spoustu přejímek třeba z gastronomie, z italštiny nebo z francouzštiny. Máme taky spoustu slov z orientálních jazyků, z japonštiny nebo z vietnamštiny. Dřív jsme přejímali z ruštiny, z němčiny, z latiny. To, že se přejímá, je naprosto přirozená věc a nemusíme se bát, že by tím čeština jako jazyk zanikal. Když přejímáme nějaké slovo do češtiny, tak se to slovo musí v tom jazyce nějak adaptovat. A ta adaptace, to znamená to přijetí do toho jazyka, to ustálení v tom jazyce, probíhá na několika úrovních. Na úrovni výslovnosti, to jestli zůstaneme u té původní, nebo si to nějak počeštíme, potom na úrovni psané podoby a na úrovni tvaroslovné, neboli morfologické. Podíváme se, co ty jednotlivé roviny znamenají. Například u výslovnosti. Když si vezmeme dnes hojně užívanou aplikaci WhatsApp, tak tu vyslovujeme takto původně WhatsApp, ale přece jenom i tam ta výslovnost je trochu počištěná, není toto anglické, kdyby to vyslovoval Angličan nebo Američan, Australan, tak by jistě použil výslovnost původně nějakou specifičtější anglickou. Můžeme si také připomenout příklad těch malých rajčátek, která určitě někdy jste viděli nebo jedli, a to jsou rajčata, jimž bychom měli říkat cherry rajče, nikoli sherry rajče, protože sherry je označení alkoholického nápoje vyráběného z třešní. Sherry je specifické pro ten alkoholický nápoj, takže ideálně jenom cherry rajče, aby to bylo významově jednotné. Pak adaptujeme ten původní cizí výraz v té psané podobě, pravopisné podobě se tomu taky někdy říká. Například, když budete mluvit o nápoji kole, tak můžete psát cola i kola. Oboje je úplně v pohodě, oboje je srozumitelné. Kdybychom si připomněli případ přírodního živelního jevu tsunami, to můžeme přepisovat buď ts tsunami, anebo c tsunami. Ten původní příklad tsunami, první příklad, je přes angličtinu. Ten se k nám z japonštiny dostal přes angličtinu, takže tam je vidět vlastně ten původní, nebo ta anglická, ten anglický vliv na to slovo. Z c by to potom byl ta přejímka přímo z japonštiny. Například lajkovat ještě, tam jsme vyloženě přijali ten počeštěný přepis, kde kopírujeme ten způsob výslovnosti, protože to, kdybychom zůstávali u toho původně anglického, muselo by to být nějaké likeovat a to se v praxi téměř neobjevuje. Pravděpodobně z nějakých estetických důvodů, z toho, jak to slovo vypadá, jak se nám líbí nebo nelíbí. To přejímání na úrovni morfologické, tvaroslovné, má hned několik jednotlivých rovin. Musíme to slovo nějakým způsobem zařadit třeba do jmenného rodu. Já se tady posunu svoje poznámky. Musíme ho zařadit do jmenného rodu. Například ta aplikace WhatsApp je sice ta aplikace, ale používáme ji nejčastěji jako mužský rod neživotný. Ten WhatsApp, na WhatsAppu. Nebo slovo challenge, které buď můžeme psát samozřejmě původně tím anglickým pravopisem, nebo tady ho vidíte přepsané podle české výslovnosti, můžeme chápat buď jako mužský rod neživotný, anebo jako ženský rod. Oboje se objevuje.
Takže s challenge i s challengem by nám ukázal nejlépe ten sedmý pád jednotného čísla, ve kterém by slovo tohoto typu se dobře odlišovalo co do toho jmenného rodu. Jiná adaptace do toho tvaroslovného systému češtiny je třeba vůbec adaptace na ty slovní druhy. Takže máme prank a dělat pranky, anebo prankovat, prankovat. Tam se asi objevuje zase obojí výslovnost. Takže tady vytváříme nějaké nové sloveso. A vůbec tenhle ten způsob vytváření sloves pomocí té přípony ovat, což je kmenotvorná přípona a nějaká infinitivní koncovka, která tvoří slovesa v češtině, je velmi častá. Tomu, že je něco velmi časté, že to velmi často vytváří nějaká nová slova, se říká produktivita. Tenhle typ ovat je vysoce produktivní. Vidíte tady několik různých příkladů slov, která jsou původem z cizího jazyka. Nejčastěji pochází z té oblasti sociálních sítí nebo komunikace kolem počítačů, kolem techniky a všechna se tvoří pomocí toho ovat. Lajkovat, hejtovat, streamovat, snapovat, nebo instagramovat a jestli byste přišli na spoustu dalších slov. Jenom připomenu, že jsou to slovesa potom třetí slovesné třídy a vidu nedokonavého. Z nich potom můžeme tvořit i vid dokonavý, mohli bychom třeba říct nastreamovat, nebo potom pomocí toho, že to zařadíme do jiné třídy, třeba lajkovat, ale lajknout, udělat to jenom jednou v tomto případě. Ne vždycky samozřejmě tohle funguje. A tady máme jeden příklad, kdy to tak jednoduché nebude. Pokud používáme aplikaci nebo ten, nějakou tu sociální síť, lépe řečeno TikTok, tak tam se to sloveso tiktokovat evidentně moc neujalo. Má poměrně nízkou frekvenci, takže se objevuje velmi málo v jazyce. A nějaké jeho jiné podoby si taky moc neumíme představit. Třeba tiktočit nebo tiktoknout. Ne, moc se to nepoužívá, takže tady volíme takzvaný opis. Opíšeme to nějakým jiným způsobem. A v tomhle případě je to spojení používat TikTok. Používat TikTok, to se objevuje nejčastěji. Posunu si zase poznámky, abych byla pořád na vlně. Ano. Teď jsme si udělali jeden příklad toho, jak vznikají slovesa. Řekli jsme si, co to je produktivita. Řekli jsme si, jak funguje nějaký opis významový. A teď ještě musíme zmínit, že když se ta slova opravdu vžijí, mají nějakou vysokou frekvenci, mohou se do toho českého systému zapojit až tak, že je vnímáme jako naprosto běžná, třeba dokonce i jako česká, že si neuvědomujeme ten cizí původ a ta slova se mohou klidně dostat do nějakého slovníku. Například se tak stalo se slovem mobil nebo se slovem cappuccino, které dokonce i slovníky uvádějí buď psané původně, italsky, anebo přepsané cappuccino takto, jak slyšíte. Jiná slova, o kterých si třeba dnes už ani neuvědomujeme, že jsou původem cizí, jsou třeba kalhoty, škola, káva, cukr, tygr, bageta, ale přišli bychom na spoustu dalších slov, která původem pochází z cizího jazyka, ale my jsme je natolik přejali někdy v období vývoje češtiny, ať už v tom velice starém nebo v nějaké poslední době, že si třeba ten cizí původ nemusíme ani uvědomovat. A nové slovo, když vymyslíte nebo když vznikne nějaké nové slovo, tak do těch slovníků ho nemůžete nechat zapsat na nějaké požádání. Opravdu to, co rozhoduje, je ta frekvence užívání a to, že je to slovo srozumitelné pro lidi. Tady se bavíme o těch slovnících spisovné češtiny. O slovnících spisovné češtiny, s nimiž pracujete ve škole. Ale existují i způsoby, jak si všímat nových slov, která se v tom jazyce objevují prostě jen tak, pro radost nebo protože to je zajímavá věc. A na to bych vám mohla doporučit například web Čeština 2.0, který tahle ta nová slova zaznamenává.
Těmhle novým slovům se odborně říká neologizmy. Neologizmy. Jakoby neo jako nový a logismus jako nějaké pojmenování, nějaký pojem. A na tom webu Čeština 2.0 třeba v poslední době byla zveřejněna slova haranténa a nebo rouškomat. To jsou slova, která souvisí se současnou situací kolem koronaviru a která minimálně to první slovo není významově příliš vstřícné. Je to označení toho, že musí rodiče zůstávat s dětmi doma teď a mají karanténu s haranty. Takže moc pozitivní to není. Ale takováhle slova taky vznikají a používají se spíš jako nějaký humor. Uvidíme, jestli se vžijí, snad proto ty podmínky nebudou. A když se celou dobu bavíme o tom, jak slova vznikají, tak pojďme si ještě taky říct, že se slova mohou i z jazyka ztrácet. Jednoduše tehdy, když ze světa kolem nás vymizí ta skutečnost nebo ta činnost, kterou to slovo označovalo. A to je třeba případ faxu nebo slovesa faxovat, nafaxovat a tak dále, všech jeho možných odvozenin. Nevím, jestli si ještě budete pamatovat na to, co to je fax, ale byl to vlastně způsob předávání nějaké informace psanou podobou, ale skrz něco jako telefon, pevný telefon. Takže to už dneska v podstatě neexistuje, protože máme internet, takže tohleto slovo se frekvenčně ztrácí, nepoužíváme ho. A teď, když jsme pomalu u konce celého toho našeho povídání, bych vám chtěla doporučit jeden úkol, který můžete udělat, kde si můžete vyzkoušet to, jak se slovní zásoba češtiny obohacuje a hlavně právě tu její oblast přejímání slov. Vezměte si nějaké noviny, nějaký časopis, anebo něco na internetu, nějaké médium elektronické. A zkuste v něm najít tři slova, o kterých si budete myslet, že je vaše rodiče ve vašem věku neznali. Zkuste to, jestli odhalíte, která slova se do toho jazyka dostala za posledních, dejme tomu, 10, 15, 20 let. A kdyby vaši rodiče chtěli, můžou si ten úkol splnit taky. Můžou najít tři slova, o kterých si zase myslí, že je neznali jejich rodiče v tom věku. Takže můžete udělat takový dvougenerační úkol a ukázat si, jak se jenom za pouhých několik desítek let ten jazyk co do slovní zásoby velmi vyvíjí. A rozhodně se nemusíme bát, že by tím čeština byla ohrožena nebo zanikala. Je to prostě zajímavá věc, které si musíme všímat a zkoušet ji sledovat a být z toho okouzlení. Děkuji vám za poslech, doufám, že jste se něco dozvěděli a možná se uvidíme u nějaké další přednášky. A teď to vypnu.